byla ta nejvíc sane volba, že by mě to potrolilo, ale prostě by mi to nedojebalo tu hru. Však by ti došlo palivo. Ale co kecá, tady jste viděli, že to palivo dochází jenom když to, jenom když mačkám. Myslíš si, že slibovat lolko po GTA není dobrý nápad, že to je mnoho lidí, co se budou snažit tě nasrat, abys šel lolko? Jako jestli jich je tolik, aby to ovlivnili takovýhle způsobem, tak asi prostě... Asi prostě o to lolko byl velký zájem, no? Olaf Main, ježišmarja, zase Mejchar posílá random meme, proč na to klikám, ty vole. Ach jo. Přivátí Mejchar více jako otravný divák nebo attention whore? What the fuck? What the fuck? No nic, tak papa, až bude GTA, zase se vrátím. Dobře, příští pondělí bude, no. Mi to nechce dát. Máš tam Yasuha na midu, tak pikuj. Yasuho mid, pikuj! A Kali top, jako je fakt, jako co... Já nevím, co tam je, ty pičo. Já prostě nevím, co tam je. Nejlepší asi bude Zák, no. Proč last pickujeme bot? What? Kamu, co to je? Proč to hraju tuhle hru před konci splitu? Ty říkáš na vodu zimnu, já to posoudím zítra, až actually budu vědět, jak ten, jak to normálně zní, ale z toho liveu to zní hodně dobře. Počkej, kšil to večko. Asi já jsem AD carry, no do 100% no. Ještě si se nedá bone plating. A jo, 100% jo. To jsou čepové, který když prostě jdou, tak jdou hard. Se stane konci splitu, resetují se ranky. A trošičku lehce. Ty pičo, měl jsem... Kdybych věděl, že půjdu třeba do Yasuha nebo Jaxe, tak... O můj bože. To by asi mohlo napadnout, že dodžnou. My jsme byli full AP. Tak by se měli Marksmana Kaisu, ne? Tak to je takový hybrid, Jarvan AD. Great with Kale, to je hustý. Ah, kurva, Blue Side. Mně už je to jedno, hraju for fun.
Last pick plus. Děkuji. Počkej, co, mají taky reklamu na War Thunder? Viděl jsem dobře. Ara 70. Zabanujeme Kamilu. I když mi přijde, že ji na tomhle ranku nikdo nehraje. Ty piču mě, já... Aha. Jsi jeblý? Jsi jeblý? Máš to trochu pomíchaný v palici, viď? Doslova, co z toho máš, ty vole? Pikujem v oba zároveň. Oh. Henry Cavill miluje Space Marine 2. Nečekaně. Jo, tvůrci přemýšlí nad pokračováním Space Marine 2, že si to investoři a producenti a vlastník té značky Gameworks, tak, nebo jak se jmenujou, tak bude chtít, tak to udělají, tak bude další Space Marine, to by bylo super. Nevím, jestli Cassiopeia Mate nebo TOP. Ale fuck it, no, prostě jedu si svoje, I am Doom. Aatrox, I am Doom. Okay. I march to death, though I wish it were my own. I am but an unholy copy of life, a mock. Co to kurva je? To někdo jako se snaží napodobit, anebo... Nechápu. Není skin, prosím, ne. Není náhodou Urgot jakože úplně shit pick do Aatroxe? A jestli jsem hledal, jak vykantrovat Urgota, tak... Aha, a Aatrox za ní prohrává, tak nic, no. Ale na něco bych měl být v plusu. No, vlastně cokoliv, co má execute, tak do toho Aatrox je špatný, no. I guess. My mají tak superovej tým zase. To je jeden broken pick vedle druhýho. Ta si broken, ty vole, neskutečně. Jak vypadáš, že jsi na výhře prohry? Jsem jednu v mínusu. Každá ta hra byla, nevím. Jestli prohraju i tuhle, tak asi, nebo jestli budu hrát špatně i tuhle tu hru, tak asi půjdu na Frostpunk. Jsi jsem nějaký špatnej dneska.
nějaký divný. Budeš žrát rovně neber ty Fairly Accessu, nebo to nebudeš žrát vůbec. No to vlastně vychází za týden, co? All that lives, I will end. Takže Udyra budu mít na topu. What the fuck? My darkness was not born. It was forged by my prison. No. On má zase tu... Jak to, že má tak malý cooldown na to Ečko? Přísahám bohu, vtf. Why are you using your dash in... Oh, drž píču, kokote. An ally has been slain. An ally has been slain. Já jsem stupid, protože prostě... Že prostě nechápu... Že můj čem, který je na blízko, musí kajtovat čempa, který je na dálku. Prdeli. Asi ještě nepoužil svůj teleport, že on byl napušovaný, tak to má free. Je to půl, ne? Vlastně a frýzne to. Co mám teď kurva dělat, jakoby?
Dobrý. A to není dobrý. To je pěkně v prdeli. Na hymnu od Linkinu se těším. Doufal jsem, že to bude pravda, no. A je to 100%. Já ještě nekoupil jediné item, chápeš to? Okej, okay, on šel pomoct Grabby. Tak nic. Kdo potřebuje itemy anyway? To si děláš piču ve mně. Dneska je tak na koko den, ty vole. Já jsem čekal, že tam bude ten Udyr, ty vole, že tam přijde i Cassiope a to mě nenapadlo, no. Okay. Shut down na Cassiopeii v 9. minutě, nechápu jak. Co zas? Mám o celý item plus skal, víc jak já. To je, jak to hraje ten Urgot. Jak to? Piči, už jsem byl dávno pryč od něj, co mě dal damage, kurva. Zapíná ruka až po všech kvéčkách. Já jsem nešel all in, já jsem ho zapnul, až jsem myslel, že půjdu all in. Tak bych mohl zapnout Erko, dát všechny ty kvéčka a on by tam pak zůstal s polovinou HP a ta ultimátka by byla k ničemu.
Ježíš Maria do píče. Já prostě, já nemůžu mít dobrý věci ve svém životě. Dobrý, nechám to pušovat do mě. A byl bys živ, ne? No jako byl bych živ, kdybych prostě jenom odešel dřív. Ty svině mě jdou divenout znovu. Děkuji za Twitch Prime. Jako sorry, ale tohle je boom, prostě tohle je b. Tak aspoň, že chyběla to midu, no. Já si tady hraju na Bause, evidentně. Tenhle meč a vyprátor, jak se strašnej pain, no, tak... Proto to pikl, no. Cassiopeia není broken, no. Vůbec.
Nadí stále vyhrává, to jakoby nevyhráváme, no. Potřebuji se nějak vyrovnat se svojí vlastní chybou, tak se vám budu vysmívat, že jsme vzali tier 2 za moji smrt. Já se to neudělal špatně, já jsem vlastně genius. Já jsem měl si farmit, než tady pobíhat, tak idiot. Co to je za hudbu, ale? To tady nemůžu blamovat nikoho než jen sám sebe, no, jsem to seriózně domrdal. Aha. Bot. Aha. Čekaj, tak nejdu úplně bot, no. Moje strážná žába ti ukáže. Ježišmarja. Pane bože. Ale ne, to jsem nechtěl. To je v piči. To mě poser. Proč každý Urgot spamuje... Proč každý Urgot spamuje to Wčko, že ho furt vypíná a zapíná, jakože jak mu to pomáhá. Movement speed. Jo, my už nemáme bounty, ale what the fuck?
To si děláš kundu ze mě. To nevím, proč fajtí. Co? Nemám rád černosti, tak jsem se stal jedním. Co? Chyna tančí jako za 37 měsíc, vítej zpět. Ten Nurgot je tank. Jakože doslovnej tank, ty vole. Ale Darkovi za 72 měsíců, vítej zpět za 3 roky. Tým nikde, ne, tým tam byl. Jenom to prostě nebylo bezpečný. Oni prostě engagedli 3v4, kápeš to. Dává dobrý, já si piču, ten mě fakt, ty vole. Jako ten kasar nevypadá giga dobře a to ještě ani nemá 16, až bude mít 16, tak možná bude, možná teprve potom bude schopný mě potahat konečně. Já vím, co to je za debilní komentář zase. Neprovokuj. Lulu se nemohla hýbat.
kurva. Ne, ona mě hitla. Ježišmarja. Aatrox má možnost hrát víc buildů, můžeš hrát Lethality Aatroxe, Bruiser Aatroxe. Tak jako, je víc jak jeden prostě, no. Jako tanka, když jako tanka asi taky, jako on má dostatek crowd control, aby se projevil jako tank, no. Jestli to Urgota tady zaměstná, aby tam bylo 4v4 na tom topu, tak... Tak jsem svůj úkol splnil. Round je pryč. Ale na... Ježíši Kriste, kolikrát prostě použiju to účko na vyprt... Já ho sleduju. Hezky. No, no, bez tebe jsou v prdeli. On si jde pro pentičku. Hovno. Dobrou chuť, pane. Naservíroval jsem to, ne, že ne. Já to byl pěkný humus, jak dlouho tam tankoval tu turetu a stejně mě skoro zabil. To se kurva, what? Ne! Ne, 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 ne! Ty pičo, tam skoro ještě zajebal tu Caitlyn. To je dobře bastit, no. Kurva, to je moje vida, jsem tam nahý, to dal já tu turetu takhle. Toho draka jim nesmíme dát, ale no. Ocean Drake. Dokážete si představit toho Urgota s Ocean Solo, tak prdeli. Your gods feed
Tyva, ten... Ten kasajzík má dobrou prdel teda. Tak jsem si zahrál. Ten Fear to otočil pro ně. Počkej, on Fear ne čempy. Takže on mě zaútil a pak prostě flashnul do nich. A tím je fírnul, jo. Jako tato hra byla celá já, no. Každý rozumnej člověk by v tomhle bodě šel Frostpunk, ale já nechci skončit takhle blbě! Já si aspoň načnu, aspoň si to zapnu. Musím se dostat do té mentality, že prostě ten Frostpunk tam bude. Frostpunk. Frostpunk je fakt brutál těžký, reloadoval jsem několikrát. Teď jsem to ale zrovna dohrál, mega dobrý to je. Prostě pojedu několikrát znovu. Story. Mně se taky líbilo ta jednička hrozně, no. PC Gamer dal 2,85, takže... Herdinku, nabíjíš velo, a k čemu mi pomůže velo? Long story short, o čem je Frostpunk? Frostpunk je o tom, že je obrovská zima, že je nová doba ledová a ty prostě se snažíš budovat město steampunkový uprostřed toho. Třeba v minus 200 teplotách, že jo. Je to tak 10x těžší než jednička nepřehání, what the fuck. Já mám chuť si zahrát znova toho Aatroxe. Ale já vím, že když ho budu prostě spamovat, tak budu diatři za chvilku. Nevím, proč tě baví nejvíc hrát čempy, za který nejvíc sakuju. Pěkně prostě to, co bude dobrý do jejich toplinky.
Takže tam vidíš prostor pro zlepšení. Ne, jestli prostor pro zlepšení. Aha. Takže do Tryndamera vpikuju obvykle Zaka. Jo. Hej, ale oni jsou full AD, tady možná, tohle je možná Malphite game, actually. Aha, tak nic. Kurva! Tak místo full... Borec! Borec viděl Zaka, tak to dočdul. Lajky, děkuji za resub. Konečně dobrý alert, ty vole. Darius, let's go do Tryndamera. Ho. To je nelegální, ne? Já vím, čím to je, ty vole. To je určitě tím, že jsem měl kofein pár dní po sobě a dneska ho nemám. To je určitě ono. Prostě mi chybí kofein. Holy copium. No, já nevím. Já vždycky jsem se koukal na animáky, na Cartoon Network, tak vždycky, když tam někdo neměl kafe, jak byl protivný, jest fuck. Chtěl bys někdy udělat Darkest Dungeon Guide na YouTube, podle mě by to vyusmělo. Ne. Kdybych udělal herní guide na tu nejpopulárnější hru ever, tak by to nemělo views. Na tož na Darkest Dungeon, což je docela underground. Kurva. Tady jsem Blue Side, ale nemůžu hrát Aatroxe, protože máme Zeda na midu. Jež mě je tak smutno z té minulý hry, do prdele. Mě je tak smutno z té minulý hry, ten Kasalín to měl vyhrát, ty vado. Si dal pentu a prohraje. Cho'Gath hra. Hele, máme dobrou frontlinku. Actually by to mohla být Kayle hra tohleto. Ale blindpickovat Kayleu je docela... Je docela sebevražda. Je v tom Frostpunku čeština? Tak se to nastavuje už. Není, tak. Tak to zapnu nejdřív po půlnoci, tyjo. Však Vojtěch to ani nehrál pomalu, ne? Mordekaiser, jako nic jiného nejde. Aha. Jako Fiora je v pohodě meča, pokud nebude ahead. V momentu, co bude ahead, tak mám problém. No, jako minimálně mě přeskejluje, no. Ale na lince mám výhodu. Jenom nesmím dávat Ečko, když má W, jakože vůbec. Nebo dát Ečko a jít do strany okamžitě. Hedně je někde možné tě v Třebíči potkat a říct si o podpoj a obětí. Oni mají Smurfa, nebo co to je? David the Player.
Ševerovíš na nový KD, Gragasonu, kapesník, skin. Proč to je, já jsem to viděl, no. A proč říkáte, že je kapesník? Bad Vision, Split Pusher. Jsem pořád good like Mordekaiser, no. Byl jsem lepší, ale... Ten Veigar má 68% win rate. Takže Jinska má 60. Já mám 800 her na hranej! Oh, to je depresivní, to je depresivní. Ano, Brumblevesta bude. Brumblevest. Kdyby si někdy delší plnovous, abych nechtěl delší plnovous, abych chtěl plnější plnovous. Abych ho měl aj na tváři. On hraje Fioru a má nick francouzský polibek. Ježišmarja. Minions have spawned. Proč ten Zed neflashnul? First blood. Hitler... CO?! Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Pokarek za 3 měsíce. Snad tahle hra dopadne lépe, než ta minulá, ať můžeš dneska to lolko vypínat s klidem hrlové. Ale víš co, prostě já vyhraju a řeknu si, jo ty vole, konečně jsem zpátky, je to tu. Takže jsem to přebyl. We are back, baby. Budu hrát dál. Míš zase ve vole herní kanál, prosím pro menší boost kanálu. Jo, klidně stačí říct. Report Twitch. Snad to nelívnul, chlapec, kurva. On je může... Co? Co? A měl flash vlastně. Proč je Twitch na topu? Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Pojďte hrát Frostmank 2 hodiny v prime timeu, to je docela nic moc. To nějak pohádali, ne? No tak pro tebe si jdu. Tak teďka definitivně dostane flame od Fiory. Je počka, Fiora naportila na bot, aha. To je dobrý pro mě. Takže ten Twitch to zahodil. Ježi. Twitch se nade mnou slitoval. On je zase na botu ten Twitch. No to je boží dopuštění, no. Jsem tý Fioře dal solo kill a nakonec na tom líp jak ona. Co to je? Zde si ten flash šetří na Vánoce. Oni tu jsou zas. To je L9 cosplay vyloženě. Reálně Herďa je jediný creator, kterého bych si předplatil OnlyFans. Ježíš, to je ten samý člověk, co se obětí. A já pořád nevím, jestli chce obětí jako obejmutí, anebo obětí, že ho vojedu. Nejsem si seriózně jistý.
to ještě stůník nebude. Já jsem píča, ty vole, a nehytnu prostě takovouhle... Co to? Já to jebu, já to fakt jebu! Dobrý. Proč jsem tak špatný, já nevím, mě opustil prostě, mě opustili... Všechny čakry, nevím, nemůžu se na to dívat, ty vole, mám z toho deprese. Škoda, že jedni třeba neprodá svou moč, koupil bych si. Ok, to je zvláštní způsob, jak se mi snaží zvednout náladu, ale... Asi se vám to daří. No ale definitivně, aha. Au. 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 Já to jebu. Kde je? O můj bože, to si děláš srandu ze mě. Neschoval se mi. FM I playing, jako já jsem z toho smutnej, i když vyhrávám díky tomu. Do prdele, já píšu, že ty vždyť já jsem psal, že je mi to líto, kurva! A mě hnedka za to potrestáš do píče! Náhý ping dny, mi bylo jasný, mi bylo přesně jasný, že ten Twitch prostě je čurák ohledně toho, že někdo byl toxic na něj. Spadl si někdy do díry. Zeptej se tvojí mámy. Co? Řekněte, že jsem vtipnej. Shut down. Ta Fiora definitivně bude trvat dlouho čeká na ten late game. Spree. 16 CS Twitch. 28 CS Fiora. Rampage. Kdybych nakombil Ečko do Kvéčka, tak mám možná stán. Já nemůžu proknout ten demolish. Já jsem si koupil Bramble vestu. Jestli tohle prohrajem, tak jsem definitivně prokletej dneska.
Ajaj. Proč mě kempí ten Viego? Já si zaultit tu Fioru. Věge se hodně snaží to zachránit, no. Teď už máme tier 2 v 11. minutě, to je katastrofa tato hra, no. Iba mrtvá před chvilkou! Ty fakt tě radši fajtíš, než aby si lázitoval. Jak chceš, no. Když on je tu zas. Ty bys dneska skvěšil, tam netrefil ani Halinu Pavlovskou, wow. Ty pičo, viděli jste to? Viděli jste tu Fioru, ty vole? To bylo to nejrychlejší prokrutý Fiora účko, co jsem v životě viděl. To co tam... Co to tam předvedlo? Jsem jen pěti bába. Honiem, nezasloužené, nezasloužené, děkuji. Nesmí skurvila fialová vláda. Pavle, vypadáš hrozně, jako by ti tato krásná videohra ničila tvé psychické zdraví. Ne. Tu máš aspoň na kobížek a trochu si oslať život. Děkuji. Za krásnou psychickou podporu, Johnny. To není tou hrou, já jsem prostě nějaký špatně vyspaný, to je všechno. Prostě mi chybí kávička, no. Pavlíku, dal si dnes Mad Monka? No nedal právě, v tom je ten problém. Mému systému chybí Mad Monk. Mad Monk, kávička, cokoliv z toho. Že mám deficit. Deficit mám... Mám kofeinovou kocovinu. Tak. A nebo něco v hlavě, nevím. An enemy has been slain. Možná realizace, že nestíhám mástra do středy, no. Tady tahle parodie nerozeznáte na od originálu. Hej. Tohle už neodplaynul.
kill. Dostal meningoencefalitídu. What the fuck? Tohle byla definitivně hra, no. Ty krávo. Jako to Twitche dám na Riotí Discord. Jako kdyby ten Twitch byl v mým týmu. Ten Twitch byl v mým týmu, teď kdybych ho chytil takhle do svýho týmu a takhle vypadala ta hra z mojí strany, tak... Tak asi vypínám stream normálně. Normálně vypínám stream. Tak. Tohle určitě reportnu, no. Takovýhle lidi si zaslouží permu. Já to musím hledat. Riot Games Eastern Europe. Tak, dám si tady obrázek, dám si tady tohleto. Region EUV. ID hry. A ID hráče. Manzara, Diamond 1, by the way. Intentionally griefing. Griefing, feeding. Já víc tomu říct jako asi nemusím, no. Akorát bych tam dal víc důvodů, nebo víc toho napsal, aby byla větší šance, že ten rajoťák ho zabanuje, ale prostě... Vítám vás postoj s Erdinem. Jakože víc tomu není co říct. Toxicita, já jsem tam neviděl nějakou toxicitu. Refusing to play his role, to je něco reportable. Pontome, děkuji ti za gifty suba pro Pelapu. Mambo nam, no jistě. OK, tak snad díky tomuto Twitchi se chytneme za koule a konečně budeme hrát jako lidi. Jsem si udělal nějaký sety v gíru, tak uvidíme, jestli se to projeví. Máš kolko roku, jak můžeš vědět? Tolik, co Ježíš Kristus, když ho ukřižovali. Dobře, já nemůžu zase ani reportovat tebe za to, jak jsi hrál Aatroxe. A tak já jsem se obviously snažil hrát, že jo, on chodil... To není o číslíčkách, to je prostě o tom, jakým způsobem hraješ. Já jsem prostě dostal gapnu toho, jsem dostal na prdel, obě ráno. On naschvál dělal takový věci, aby tu hru prostě podělal. Ten pocit, jsi starší než Herdy. No jsme v tom spolu. Já tě rozhodně šejmovat nebudu. Protože jednoho dne budu taky tak starý, jako jsi byl ty teďka. Gwen. Vidím. Jo! Mi 1.12, hovno! Co se změnilo? Já jsem probil tu třetí fázi. Tak to je insane. Ty krávo. Holy shit, we going. Mohl bych poprosit...
Last pick. Já nejsem ten Gragas, není jungle, podle mě je v jungle. A jo, to byl... To byla trojka. Je. Tak to je Gragas top. To nemůže být Gragas mid, ne? Nebo? Ale člověk, co pravděpodobně kupuje RPčka, tak protože by mu dávali ban. No, protože mají rádi svoji, radši svoji komunitu než peníze, no. Já basically můžu piknout úplně cokoliv, my máme... OK. To je definitivně Gragas top lane. Aha. Aha. Já. They shall tremble at my perfection. Uvidíme, no. Jako chyběl nám Marksman, že jo? Ježišmarja. Proč jsem piknul čempa, který do... Oh, whatever. Počkej, to mi chceš říct, ale... To byla trojka, tenhle drak. GG. Ale stejně mám pocit, že jsem hitnul víc než normálně. Já ho přeskejluju chat, nebojte. Jsem zvědavej. Tyhle, tam mám toho Salazara. Ten Salazar nemá kompletní build, to je špatný. Tak to dám klasiku jenom, no, ale 12 000 z toho nebude. Nebo? Ne, nebude. Dali víc než normálně. Herdi, jaké to je být sex ikonou pro celou generaci lolkařů? OK, mám pocit, že mě trolíš. Tady vypadám hrozně. Počkáte, já mám Smurf Dianu. 73% winrate, 37 her. OK. Tenhle Gragas má 68% winrate z 84 her. VTF. What? By the way, Kayle není marksman, ale mage. Aha. Tak to nevím, to ano. Těch 12k padne jednou. Nebo jednou klidně by to mohlo padnout teď, kdybych to optimalizoval buildy těch postaviček. Už můžu samonout toho skřeta. Gragas je... Gragas je Doran's Shield. Thirty seconds until minions spawn. 25. Ty jsi sedmej v žebříčku. Jo, ale to je jenom z omezenýho počtu lidí. Jsem takový regulární turnaj, že se prostě předháníte v různých aktivitách. S dalšíma random lidma. Jedu si Veil v té mobilní hře, ne.
Malej delfínek leda tak. Vejle rozhodně ne. Držte hubu, nech to... Jdi do prdele, Skywhite, jdi do prdele. Nejsem Vejle ani náhodou. Nejsou Vejle ti, co do toho dají minimálně tak 100k. Ten Gragas ze začátku není zas tak dobrý, ne? Truth guide my sword. Fear me. Já zatím z něj nemám vůbec respekt, protože on nemá jako on nemá čím ho ohrozit. Piča. Ale můj handicapovaný pouk teda přehýluje, no. Svojí pasivkou. Já nevím, jestli bych mohl dát tohle jen. Možná kdyby byl na půlce. Možná kdybych trefoval své spely. Actually. Jak se stoly otáčejí? To je dobrý pro mě, pokud ten Kazakhstán nepůjde na top teď. Proč jde do mě? Dobře, nebo co? Běžím, no. Dobrý, já si to... Já si resetnu a pak ho vyzouním a frýznu mu to. Ten se nenechá poslat dom. This world was not made to last. Tak jsme si trochu zablbli. Gragas teďka tady ztratí nějakou farmu. The moment justice An enemy has been slain. Půlku wave jenom. Já dostanu svůj auto a tak, ale on zase, on bude taky silnější teďka, no. Myslím. Piče. Tak
Vypadá to, že máme lepšího junglera, no? Teďka. Au. Já víc kličkovat. Chci se schovávat za miniony, protože mě nemůže narvat kůbkem, když jsem za minionem. To vymrdá. Bo mýho pinčlíka. Ty jo. Já nevím, jestli to linku hraje blbě, ale... Já jsem nemohl dát ani účko, ty vole, od té doby, co mě hitnul tím pupkem. Tak prostě jsem byl v crowd controlu. Neví co dělá, no, tak jako je to borec, co hraje Gragase do blindu, no. Takže... To má asi dost nahraný. A tam byl na píču to, že jsem nečekal, že ten pupek trefí, anebo že to dá tolik damage, no. Ty pičo. Would that my path be true? GG. Ty vám už má celý item. Prostě jenom chilluje a čeká na... Já každý Gragas, no. Já už ani asi nemůžu jít agresivně. Ty pičo! On to udělal znova skoro. Já jsem nemohl flashnout. Do prdele. Jak prolízal tu retou, tak tě to trefilo dřív, než jsem... Když jsem ho viděl v sobě. Tak to už je v píči, no. Zase. Darkness be gone. Excuses do not concern me, only
Já si nemůžu interagovat, ty vole. Jakýkoliv damage, co mu dám, tak on si vychlastá zpátky a... Nic. Jdi do prdele, pupku. I get baited 3 times, vždyť já jsem jenom zdrhal. Na co chceš být baitěnej, to by... Bychom nikdy v životě nevyhráli. An enemy has been slain. I bring the light's wrath. The celestial realm awaits. Jako teoreticky nepotřebuju teleportovat, mám plný HPčko. Ty prostě můžu farmit. Mám mají účko, takže divnout mě nemůže. Já musím víc šetřit manu. Kámo. Každě tím, že mrdnul tu retu, ve který jsem stál já, dal za 4 HP. Já ne, ty, evidentně. Ty pičo! Kurva! Tato reta do něj nešla, jak jsem si dal účko. Protože stávám tak přes píču úplně každou hru. Já nevím. Já prostě se snažím, jak se snažím, tak mě divujou s full HPčkama solo. Já to nechápu. I fly for the glory that shines above this caustic din. Your team has destroyed. No, Chum Borec nemá skin. To definitivně není jeho hlavní account. Já jsem dohrál, no. Jako sorry, ale 80 her, 68% win rate, to není jeho hlavní account. Aha, dobrý, ujuč. Já
Ty pičo, co se děje? Ty krávo. Potřebuji konečně jedenáctku, abych mohl udělat nějaký pressure někde. Hrál ho tolikrát, že mu basic připadá jako legendary skin, jo jo. Hrál ho tolikrát, 80 her, no. Ježíši Krista, viděli jste to? Mají v pasti. Okej. Okay. Kragas je botside, takže to můžu odpušnout. Je to problém někoho jinýho, ten Kragas? Ty vole, to je disgusting, on je tak disgustingly ahead, what the fuck. What the fuck. Aha. Ty říkáme Siri lajku. Asi jo. Aspoň mě nebudou deletovat na jedno kombo. Vážně používá Heralda na movement, prostě takhle, jo. I am anointed in the fire of absolution. Jsi stěžoval, že nemám rád černochy, tak se stal jedním. Ne, outrage, co? Their deeds shall be weighed on the scales of Skull. Ježíši Kriste, ty vole, jsem vyplácal úplně všechno. To je... Zabo, prosím tě. Ty vole. Ti říkám, že ten Gragas je úplně mimo svoji ligu. Wings of immortal flame. Lift me from mortal temptation. Krásně nějak rychleji nabůřit, ten má face rush, no. Ty
Já prostě vezme turetu, zabije Poppy. Jeho tým vezme Barona a ještě přežije. On evolvuje Flash nebo co? Já už toho mám dost. Do píč! Jasně, že mu to nedá damage. Já už to nedávám normálně. Já na to nemám! No tady všichni utíkají prostě, ty vole. My toho Kraga se nemůžeme chytit. Let's go. Cože? Ale co tady dělá? Teď je spavnutej drak, co do píči dělá tady? Tak kokot. Mně v životě nenapadlo, že prostě bude... Že prostě se spavne a půjde sem, místo toho, aby šel sem. Tohle vůbec nevím, proč fajtili ti idioti. Jako co mám teď kurva dělat? Já nevím! Ne, je to GG, no. Je to GG. Proč by kurva fajtili 5v4? Prostě není fér tohleto.
Jenže říkat není fér, měl si recaj, stane si big new kill, protože... Nevím, já prostě nevím, co pikovat do Gragase. Tady to ukazuje, že ho Kayle přeskaluje, tak jsem si říkal, že fajn, dobře, zkusíme to. Ale já prostě nevím, co hrát do Gragase. A tenhle Gragas byl prostě smurf. Kdy občas spíš na sebe, než jen na ty stránky. Do píči, kdybych mohl dát na sebe, tak se nekoukám na stránky. Já se koukám na ty stránky, protože prostě netuším. Že ten ráďte mi do prdele, every fucking time, když prohraju milion expertů, ty vole, co si myslí, že znají přesně ten problém, kvůli kterým jsem prohrál, jebte na to. Já jsem na Kayle 75% win rate. Není to čempem. Máš pravdu, hrál super... Já nepotřebuju po vás, abyste říkali, že jsem hrál super a věsli jsem hrál úplně na píču. Vlastnoručně jsem tu hru prohrál. Zase. Já jenom po vás chci, abyste mi neradili, to je všechno. Mě to akorát vysírá, ty vole, protože je mi na píču z těch rad, přijde mi to absolutně mimo mísu. Většina toho, co tam lidi napíšou, mi přijde absolutně jako, že vůbec nedává smysl. A... implikuje to to, že prostě něco dělám špatně. Když říkáte, že to mám dělat jinak. Dary hnus. Další kokotina na lince, do který vůbec není, co mám hrát. A potřebuje magic damage. They shall tremble at my Komalfight byl asi fajn, ale já mám pocit, že když borec spikuje Dariuse do blindu, tak ví, jak se to hraje do Malfa. A prostě člověk, který, když člověk ví, jak prostě hrá Dariuse do Malfighta, tak je to nehratelný pro mě. Absolutně nehratelný. Já volkapnu pro kvéčko a on v ten moment mě půlne a jsem v prdeli. Teďka mimo Wukong meta není, co? Ti ho to tam nabízel, nikdy jsem tě to neviděl hrát, takže hádám, že meta zrovna není. Main zabanován. Irelia. Thank you.
Wukong, nevím, Wukong se hraje docela na topu. Ale já nebudu hrát prostě všechny čempy, jenom abych měl do každého matchupu toho perfektního. Do Wukonga je dobrý Mordekaiser. Myslím. Do prdola. To si děláš srandu. Minions have spawned. Asi nejhorší tým, do kterého jsme mohli jít invade. Only those with malice in their hearts need fear the light. Počka, on nedal ignite ten Zed. A jo, už tam byl ignite. To withhold justice is a dark sin. Darius určitě použil svoje summoner spell, tak asi bych mohl být safe na té lince. To find grace, I cannot fall. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Show Herdio, jak se daří? Nedaří. Nedaří, hraju jak kokot a nemůžu se zastavit, abych přestal hrát. Když potřebuju hrát jinou hru. Do not fear the holy fire. I must become it. Justice unyielding. To dovoluje. Mortals are blinded by their own misery. To je jakoby nelegální, ty vole. Je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodil. Já nevím! Píči fuck už, ty vole! Co mám do kundy dělat, prostě on se mi nalepí na tu retu a když to bounce, ne, tak přijde prostě jejich jungler. A jak to mám prostě frýznutý do něj, ani nevím, jestli ten Jarvan tady furt je. I must feel nothing to fight injustice. Yes!
Já musím držet pod tlakem, protože má teďka ghost, tak když budu slabší, tak... Tak je prostě vyběhne. Škoda, že už nemám ten flash, jsem mohl flashnout kvéčko dovnitř. Aby mě ne... aby ho to nehealnulo. To si děláš prdel ze mě. Jeden autoatak zbýval. Jeden skurvený autoatak do prdele! The light renewed. An enemy has been slain. No mercy. Right, Noxian. Frýzni mi to, prosím, prosím. Frýzni mi to, ty id... Freeze! Live long enough, and all lives crumble to dust. Nemám toho kanona. Skurvenej Jarvan, ty vole. To prostě za to celý může on, forcenul mi flash a díky němu ten Darius hitnul šestku dřív jak já. Takže mohl tady tohleto udělat, i když měl 10% HP. A můj jungler sice přišel taky, ale to je mi úplně k hovnu, ty vole. Celestial justice guide my blade. An ally has been slain. Nemůžu. Jediný, co může, je to splácat rychle, co nejdřív, ať prostě... Save your excuses. What the fuck? I shall purge the darkness and rise in glory. Chodil si na tvoje ragebaity, nemám vůbec náladu, vyser se na to. Is for sinners. The future is for the repentant. Zvoní od expu. An ally has been slain. Where there is evil, I shall go. Prostě nemůžu vydržet ti Darius hráči. Excuses do not concern me, only actions. Let loose the flame. Jakoby... Focus.
Můžete jít do prdele v oba dva, ty vole. Můžete jít v oba dva do prdele, prosím! Můžeš jít ty do prdele! Počkej, co? Jo, to healne, i když jsem nezranitelný. Paráda. Ta karma mu pomohla o dost víc, by the way. Ten Darius si může resetnout díky tomu, co tam udělala. Já na to nemám. Tak on může z midu takhle mi zrušit Rico prostě, jo. Ježíši Kriste, kam mi to kliká do prdele! If I slip, I will fall. And so I must fly. I bring the light. Počkej, ten blitz, že mě stream snipujou. The path to the light has been slain. An enemy has been slain. Let loose the flame. The just rise above this mortal soil.
Já nevím, jak poznal ten blíž, že... Máte nějaký důkaz, jak stream snipuje, tak mě to klipněte, to pošlu Riotu. I will grow stronger. Asi podle toho invadu to bude vědět. Udáváš, že ze zburný chuty seš asi vykutlanej v prdeli, ne? Jseš úplnej idiot, vole. Až uvidíš někde vraždu, tak řekneš, jo, dobrý, ne, já to nebudu reportovat, já nechci být udavač. Idiote. S Bohem. I shall purge this world of evil, and the fires of justice shall vanquish the darkness. Your team has destroyed a turret. I took up my mother's sword, and with it, her purpose. To je zbytečně tak trošičku. Ale jestli sem přijdou, tak naši mají aspoň Friedracha. Podívat se mi tam nechce, protože nemám svýmu týmu co nabídnout, radši budu farmit. Blitzstream snipuje, takže je to remíza. Hurá. I guess. Akorát ten level 1 invade už nám to nevrátí, že jo? Ten pušuje do mě, takže mám čas si vzít tady Grompa. Kdyby to tam bylo prostě spletený, tak na to čas nemám, protože si ty minioni zabíjejí, ale tím, že... Zajímavý.
Ten Jarvan mě tady bude divovat, podle mě. Já nevím, co mám dělat. Já nevím, co mám dělat. Ten Jarvan tady je, to pro. Ty lásky. Cože? Já nemůžu opravit webku, ty vole, ten black screen teďka kryje moji kameru. Já jdu asi bot, teda. Kurva, ale to teď nemůžu bejt. To snad má. Against my stalwart heart. The realm awaits. Mně je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodil. Nějak nechápu. XT za Francouze, jo? Jebe XTDDD, psal jsem k němu na stream a tady dostanu ban a tam tak to neposer, clown moderator. Já nevím, za co máš ban. Děkuji ti za donaty 20, ale vůbec netuším. Já se pak kouknu. Za co má ban moc? Immortal flame.
Lift me from mortal temptation. Redemption in the light. The fallen will never rise again. An enemy has been slain. Nej, do jejich týmu Blue Kane docela jako na nic. Když mají jenom jednoho skvěšáka. Není tam Grom, co to lže ta hra? I am the light and the glory has been slain. Let me grow strong that I might vanquish the forces of darkness. Let me transcend mortal frailty. This so. Dej mi ho. Nemusíš mi úplně každý kill si jde, kurva! Je to teda hroznej popíček ta hudba. Bezvratný háč. Ten flash budeš potřebovat, holka. Unstoppable. Pojďte se kynout toho draka hlavně, ať nemají soulu. Darius Cloud soulou bude hroznej. Now! Dokud jsou mrtví, tak vám jebe! Telefon. Ne, nerecalluj teďka, ty hlupáku! Dobrý. To jsem definitivně musel flashnout, aby to nemohl flipnout. To je nejlepší alert. Teleport na flex? Ne, já... I
Já ani nevím. Myslím, že tam budou fighty, no. Je zajímavý, že v moment, co jsem si zadal tu webku, tak ta hra začala jít v náš prospěch. The fire that illuminates also cleanses. Jen si brát nějaký killy. Aha. Brzy utekl za zik, jsem radši. Jak mě trefila? Ten dive tam jako šel blbě, ano. Ne. Ten dive s námi naflashoval, viď? Tak to jsem skóre nevylepšil. Nemají ide carry, tohle nejde prohrát. Tak ta Jinxka se snaží, jenom prostě to naintila brutálně, no. Jakože není to jako, že by tam nebyla v té hře. Co dělám? They cannot kill justice. Chci jakoby se projevit v té hře, víš co, jako když už jsem to nafarmil tu 16, tak abych jako na to nějak nabral něco. Now I win. With malice in their hearts, you fear the light. Ježiši Kriste! Co mám dělat, když na mě takhle naskáčou? On asi byl moc greedy, no. No, no, Darius nedá 1v9 prostě. Když dostane fokus, tak a i když se healuje, tak to prostě nejde, no. Podíváme se na replay. Jako jeho streamu záznam. Nebo replay, jestli tam pinguje, že jdem. Už se neukládají záznamy. Pozří ten Ben. Venti. Jo, on mu tam psal rasistický hovna v chatu,
těm banům malý příklad, ten běh třeba psal u něho. Dáme ubí Dune, hej bitch, Franče i Mick, hej, go to der Fontaine, leko sand, xddd, hej bitch, go. Tak to definitivně je Benebel, no, jakože... Dokoliv, kdo nám bude dělat špatnou vizitku tím, že bude chodit k jiným streamerům, potom se ho viděl u mě a bude je tam otravovat, obtěžovat, tak prostě tady dostane ban. Já nevím, jestli... Já si využít ty post nad clarity, ty vole, ale... Kurva! Well played, man. You have some nice viewers. What was a pleasure. Mm-hmm. Nice stream snipe, man. Jiný do stream snipe, tak byl blíz. Tak jdem se kouknout. Jdem se kouknout. No vypadalo, že spíš stream snipoval ten Blitz, protože šel top a najednou to změnil. Týběk loading screen měl jedinýho diváka, ten se jmenoval ten Blitzcrank, jednak u jedný stejný jména. Jo, definitivně ho stream snipoval Blitzcrank. Ale jak ten Blitzcrank přišel na to, že Borec stream snipuje mě, tam definitivně musel prostě najet na můj stream během toho. Jak jinak by mohl Blitz zjistit, že ten Borec je stream snipuje? Takže nalásit, no já to asi jebu. Jenom tam přišel first time message a posnul tam link na tvůj stream, aha. A on je stream snipe zakázaný, ano, tak je to podvádění, že jo. Já jsem nemocnej. Nemocnej. A takže nemi by ti vadil, ale když snipuje teammate, tak pohoda, jo. Kde jsem, co jsem řekl? Neudám ani jednoho, prostě, nemám to klipnutý nikde, nemám žádný důkazy, jebu na to. A nikdy jsem neimplikoval, že to, co dělal ten Blitz, tak bylo v pohodě, ty vole, a někde jsem na to přišel. Proč prostě nezapomeneš ty lidi, co tam psali hovna? No... Jakoby, já myslel, že to, že lidi, co tam psali hovna, tak dostali ban.
To je zlej sen. Ne, já to zastavím. Pousnat clarity. Jdem hrát Frostpunk. Na hodinku. Je mi to jedno. Musím dostat ten jed ze svého systému. Tady máš, kdo tě tam naprášil, že streamuješ. Já jak jsi to zjistil? Kitsune Evelyn. To je nikdo od něho, ten člověk tady měl follow už od července.